Berte flagu a jedem rovnou, jestli vybere a jedem. Kurva, ale mi to tady vymrdá na začátku. Dobro. Dám. Teď už zábradný waiting a každý si Uzeuros se nabere, aby neměl ten debat. Furt buďte Uzeuros se. Pryč. Dobrý. Kouder, jeden. Vás, raz, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ode mě. Carlos. Doprava. Tady doprava. Jedna kůle. Druhá kůle. Já beru tady tu zadní kůli. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Jdem, Karlo, jdem. Dolu. Ještě ne vlastně, nebo počkej, kde jsme? Ještě dál, musíte ještě dál. Ještě dál. 5, 4, Oskarlo se. 2, 1. Jdu, vedeš, pojď se mnou, kde je to se mnou. Dolu. A kam tam dolu vlastně? Za sebe, jakoby. Někde se tam rozhodní a schody. Jo, vidím to. 6, 5, 4, 3, 2. Je to tam. Je. Yeah. Já jsem si to danknul aspoň. Ty vole. A je to tam, klan, danovej tento. Bude pocení, klanovej trochu. Ten se jenom napojí. Pustíme to Karlos, ať zažije, vole, peklo. Forge. Zmrdě. Peklo promluvilo, ty vole, peklo se uznalo.